Ahoj, vítám vás na našem XO kanále u dalšího videa, opět s Davidem. A dneska to bude trošku takový speciální, protože normálně na rozhovor jezdí ten, kdo chce být v tom rozhovoru do studia, ale my to tady máme trošku jinak, protože David dorazil k nám do XO s tím, že se pobavíme, vyspovídá mě o Heroesech. No určitě, protože Heroesy jsou teď velká značka, jsou všude vidět. Je to nová věc, XZone se pustil do deskových her, což pro nás jako deskovkáře byla velká věc. A my v podcastu Problém prvního hráče začínáme tím, že si dáme takový rychlý rozstřel, aby jsme trošku prolomili ledy a ukázali lidem, co koho baví za hry, co jsou jeho srdcovky, co třeba jako už tolik ne. A nebo jaký guilty pleasure si schovává, ať už je to cokoliv. Třeba Aaron z Planety Her má rád MMA, což mě třeba baví taky. Takže Matěj, jak se cítíš? Jak se cítím? Teď se cítím trošku unaveně, ale jsem zvědavý, na co všechno se mě teda teďka chci zeptat. Takže jsi připravený? Snad jo. Tak jdeme na to. Hele, takže tvoje nejhranější hra v poslední době? V poslední době musí to být nutně deskovka. Pojď něco tam vystřel. Hele, nejvíc na počítači Karel Bovko, vyšel Morbitin a vrátil jsem se k tomu vlastně, protože od dětství to jako tak nějak jako hrávám. A z deskovek asi teďka nejvíc jsme hráli Knar od minulku. Já jsem čekal, že řekneš Heroesy, ale Knar je super volba. Heroesy na čas, určitě Heroesy jsou na čas, ale na party je Knar, protože ta hra je jako... Je velmi návyková. Je hlavně hodně krátká. Ano, má tak kingy, takže tematicky. Tvoje guilty pleasure, ať už je to cokoliv. Ale v deskovkách, kdybych to bral, tak je to nějaká jako deluxifikace. Takže komponenty tuning her. Ano, crowdfunding je velmi bolestná věc pro mě, protože potřebuji ještě ten neopravený playmat, potřebuji ještě ty akrylové žetony. Takže jsi ten, co se nechá zlákat těma tunou plastu. Ne, a... úplně jako vždycky se nechám zlákat, někdy jako to vydržím. Ale když je to fakt jako, tak jako... Takže neodoláš. Dobrá, tak to je dobrý guilty pleasure, asi náročný na finance. Hele, a tvoje nejoblíbenější hra vůbec? Nejoblíbenější vůbec, tyjo. Nebo jedna z nich. Mm-hmm. Něco vystřel. Hele, jako asi bych to spojil, protože bych řekl asi Zaklínač, protože miluju videoherního Zaklínače a fakt jako se mi líbí i ten starý svět. Protože myslím si, že není to zas až tak perfektní deskovka, má to svoje mouchy, ale prostě když seš jakoby fanoušek ty značky, atmosféra tam je, tak je to jako fajn. A ta původní deskovka hrál si? Nehrál, ale zvažoval jsem, že si koupím digitální verzi toho, protože jsem asi nechci dát úplně nekřesťanský peníze za takovou deskovku. Starý svět je určitě lepší hra. Tak jo, kterou hru hraješ opravdu nerad? No. Musíš se nechat přemlouvat, aby ses do toho jako pustil. Jako naštěstí už teďka, co máme prostě strašně moc deskovek, ale dřív třeba to prostě byly takový ty nejvíc jako casual věci. Jako jsou, že člověče, na to se Monopoly, protože dlouhou dobu jsem si jako myslel, že tohle jsou jako všechny deskovky, než jsem jako proniknul víc, že to může být jako víc komplexnější, ale obecně, co fakt nemám moc rád, tak jsou party hry. To mě jako fakt jako nebaví, protože to prostě, já nevím, každýho, je to takový to pro jako, každýho, já to chápu. No. Hele, prší, Monopoly, nebo prší ani až tak ne, ale prší Monopoly, ještě dobrý. Monopoly a člověče nezlob se, jako když si to po to řeknu nějaký malý děti, tak člověk jako skloní hlavu a zahraje si, ale je tam moc náhody a v podstatě hrát hru, kde ti někdo přejede tím, že má Monopol, není až taková zábava, nebo pro tebe ne, když prohráváš. Tak jo, nejoblíbenější euro. Nejoblíbenější euro. No, já úplně nejsem jako eurohráč. Já mám radši Ameritrash a kdybych to měl vzít, tak jako Duna, Duna je fajn. Duna Imperium. A dál asi, to teďka mě asi nic nenapadne z hlavy. Jak se těšíš na Duna Imperium povstání? Hodně. Hodně, tak to jsme na tom dva, já se nemůžu dočkat. Letos je to rok Duny, už tady máme Dunu válku o Arrakis, to bude další Duna. Tak jo, nejoblíbenější Ameritrash. Jako to bude těžké, viď? Tam to je těžký, ale... Mám rád fakt jako hodně příběhové hry,
A když bych, teďka mi došel nedávno druhý díl Tainted Grailu, King of Ruin, mám ho doma, obrovská krabice narvaná prostě komponentama, jenže tam už je teďka strašně narážím na čas, jo. Ale první díl mě strašně moc bavil, jediný co, tak tam byl fakt ten grind těch surovin, ten byl, ten jako zdržoval od toho, ale ten, odpočívání. Jo, ale prostě ten příběh, ten svět je strašně zajímavý, já mám rád, že je to temný, jo, měl jsem takový feel jak třeba u Diabla, mám rád hodně Diablo, a tam jako taky je takový to ponurý, jo, prostě všude prostě ty nemoci. Ještě to vychází z té artušovské legendy, jo, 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 přesně, rytíři, že jo. Takže to je za mě fakt jako super a doufám, že se brzy dostanu ke King of Ruin. Dával jsem si to jako, že to zvládnu o prázdninách. A nedal. Zvládl jsem to vylupat, přečíst si jako pravidla, co je tam tak nějak jako novýho a tam jsem zatím skončil. Ale je dobrý, že jsi nespecifikoval, o jakých prázdninách, takže pořád, no. Pořád to ještě můžeš splnit. OK, takže nejoblíbenější herní mechanika. Asi deck building. Deck building, tyjo, to má většina lidí ráda, já to taky mám moc ráda. Jo, to je fakt něco, protože karty jsou fakt jako něco, co mi přijde jako úplně nejlepší. Tak k jaké hře se rád vracíš? Je to taková ta, co ji vždycky jako vytáhneš na stůl, a třeba když přijde nějaká parta přátel, tak jim řekneš, pojďme si zahrát tohle. Rád vracím. To mám to brát jako nejoblíbenější, nebo jenom, že se k ní rád vracím? Spíš, že se k ní vracíš. Okay. Že to je něco, rádi se vracím, doma se rádi vracím k Divu kraji. Máme všechny rozšíření, je to taková prostě jako oddechová, jasně, krásně jasně. Ilustrovaná, jo. Můžeš si to vždycky pozměnit, s čím chceš jako hrát. Teďka jsme hráli, nože vyšla nově Dálava. A to máme jako doma fakt rádi. A nebo na křídlech. Na křídlech Drakům teďka. Byl poslední rozšíření. Jo, a vlastně vyšla Dálava, no. Takže Lískovec ten to uzavřel. Dobře. A preferuješ radši Dálavu nebo Divu kraj s rozšířeními? To je dobrá otázka. Já si myslím, že každý má něco do sebe. Kdybych se měl rozhodovat, tak, nebo kdyby se mě někdo zeptal, co si má pořídit, tak bych mu prostě řekl, že jestli má rád jako tady tuhle tu tématiku spíš, třeba těch pirátů, toho moře a tak, tak ať jde do té Dálavy, ale musí počítat s tím, že k tomu zatím není žádný rozšíření. Jestli bude, nevím osobně, vím, že se akorát chystá to duo, ale to je samostatná hra. Ale jestli prostě mu jde o takový ten jako základ, fakt jako ten les, tím může si kupu jako věci dokoupit, tak mi doporučil Divu kraj. Každá hra podle mě má něco do sebe, každá hra je dost jako ještě odlišná. Určitě. Jo, není to jako, že by to bylo prostě jenom reskin něčeho, fakt je to tam jako jiný, hraje se to jako jinak. Hele, já bych řekl, že Dálava je super jako vstupní hra s tím, že už obsahuje prvky z těch rozšíření nějaký, ale samozřejmě Divu kraj se všemi rozšířeními je komplexnější věc. Jo. Ale Dálava je super za mě. Tak jo, pojďme dál. Nejlepší něco a zapiš hra. Nejlepší něco a zapiš hra. Může to být Flip and Ride, může to být Roll and Ride. No to se asi jako vůbec nic u mě. Nic jako takového. Nic takového, jakože... Chtěl jsem si dlouho pořídit kartografii, ale pořád jsem se k tomu ještě nedostal. Mám od Mindoku teďka to Metro, jak tam je? Metro Francie? Jo, jo, tak to je zábavný. Jo, ale ještě jsem neměl čas se k tomu dostat, pořád se k tomu chystám, ale zatím není moc času. No. Takže žádný pro tebe neprozkoumaný. Já myslím, že budeš překvapen. No, doufám, že příjemně. No, já myslím, že velmi příjemně. Třeba rozhodně doporučuju od Tlamy, vždycky zapomenu, jak se to jmenuje, ale je to zapisovací dungeon. Okay. Rodinej, a je to super. Tak to mi povídu pak ještě. Pak ti řeknu, jak se to jmenuje. Nebo to doplníme do titulku. Okay. Protože já taky zapomínám jako každý člověk. Tak jo, nejoblíbenější tvoje Wargame hra. No, tak Warhammer, že jo. No, Warhammer je mi blíž Age of Sigmar, protože fantasy. Ale víc se hraje 40K, hrajeme to i tady u nás v Brně, vlastně v X-Zone. Takže ne, že bych vyloženě chodil a hrál, je to fakt jako časově už prostě absolutně nestíhám. A hlavně tohle je taky jako takový trošku i finančně náročný. Barvení figury mě baví, to, jako, to mám jako hodně rád, myslím, že bychom to mohli, ale právě všechno je ten čas jako no. Ten čas je strašně jako neúprosný v tomhle a bohužel no. Ale jakože je to rozhodně zajímavý a kdybych měl na to víc času, moc to vyzvěnil, tak bych byl určitě rád, ale zatím jako tak jako okrajově, každopádně ten lore mám rád, ten sleduju a teďka se třeba těším na vydání, nevím jestli to už asi tohle video vyjde až po vydání, ale bude to Space Marine 2. Jo, hele, já souhlasím.
A mně to vždycky přišlo strašně jako takový pitomý univerzum, to 40K, protože tam jsou prostě ve vesmíru, tam lítají lodě, které vypadají jako lodě, chodí tam navěšený ty mariňáci tunou železa, ale když pak se do toho světa dostaneš, tak ono je to sice strašně pitomý, ale je to úplně ultimátně zábavný, protože tam přesně chodíš a kosíš všechno, na co se podíváš. No, fakt jako taková ta... Pro mě je to prostě guilty pleasure, ale úplně, úplně super. Jako, kdybych měl čas, kdybych měl víc času, tak jsem schopný s tímhle trávit úplně hodiny. No já si myslím, promiň, že ještě do toho skáču, já si myslím, že teďka se to rozjede ještě víc, protože Amazon do toho bude chtít šlapat se seriálem, jo, budou prostě tomu vznikat další věci. Teďka těm hrám obecně vyšlo už hodně her, videoher na Warhammer, ale teďka v poslední době se jim víc a víc daří. Mm. Víc jako lidi to začínají, i víc ti casual lidi to začínají jako brát, no ale jakože Wargaming jako takový ten jede furt jako neúprostným tempem. Jako. Tak jo, ty jsi hráč TCG her, což jsou trading card games, něco jako Magicy a podobně, takže tvoje nejoblíbenější. No, už to řekl, Magicy. Jsou to Magicy, které jsem vlastně hrával už na základce. Mm. Na základce to hraním, dobře, hraním možná bylo trošku odvážné označení, protože jsme byli na nižším stupni angličtina jako pokulhávala u nás. Ale takže jsme jako víceméně hráli karty, které oni tehdy ještě vlastně ty karty neměli zas až tolik těch efektů. Jo, měl jsem nějaký klíčový z toho jako haste, first strike a tak, neslyšel jsem nějaké jako extra efekty. Teďka třeba je právě i vidět v tom TCG, jak se to jako vyvinulo. Že teďka třeba karta má prostě jako strašně moc textu. Řešíš prostě fakt jako vykládání těch věcí, jak, jestli je tam čárka v tom, tak jestli se to změní ten význam nebo tak. Ještě ty karty interagují mezi sebou, jasně. Takže pak musíš kontrolovat karty, co přesně. A Magicy mám nejradši i z toho důvodu, že oni využívají vlastně stack, takže můžeš instantně reagovat, všichni u stolu můžou takhle jako reagovat na to. A mám rád multiplayer. Mě nebaví jako 1v1, ale právě hraju hlavně Commandera, což je ideálně pro 4 hráče, kde máš jako jednu svou kartu, jeden tvůj jakoby velitel, generál, vůdce, jak chceš nazvat, Commander, a podle toho si vystavíš svůj balíček, kde máš vlastně vždycky jednu od jedné karty. Takže prostě uděláš si to fakt, jako máš tam volnost a můžeš to dělat tematicky. Chceš hrát, já nevím, teďka třeba byl nedávno, minulý rok, myslím, Pán prstenů. Můžeš si udělat balíček okolo Hobbitu. To je právě i věc, že teďka do Magicu někdo to nesnáší, někdo to vyloženě nesnáší. Já to nesnáší, no. Já jsem takový, že mi to úplně nevadí, protože když si to nechci hrát, tak to prostě nehraju. Jo. Ale za mě to je úplně skvělej tah, protože já si myslím, že to k Magicům přitáhlo úplně trojnásobnou pozornost. To rozhodně. A chystají se na nás Avengery a to si myslím, že bude další velká vlna, protože co si budeme povídat. Největší filmový univerzum všech dob je v podstatě prostě Marvel. Jako to nikdo asi nepřekonal už nikdy. Jo. No, takže teďka tak, že tam pak budeš moct najednou tohle se potkat s Transformezy, Kapitán Amerika a tak, no, takže to bude to docela divočina, ale jako zatím to funguje, je to fajn a jsem rád, že u nás se to tady hlavně hodně hraje, takže to je já super. Já jsem hlavně zvědavý na souboj Sauron versus Thanos, to bude zajímavé. Tak jo, jdeme dál. Mimochodem i ten Warhammer se dostal do Magicu, jestli o tom víš. Jo, 40K. Vím, jednu dobu jsem hrával Esperový balíček, co když si někdo zná Magicu, takže to je bílo-modro-černý a můj komandér byl Marneus Kargar, ten se hrál na tokeny, takže to bylo hodně dobrý. Ale ještě bych doplnil k těm TCGím jednu novou karetku, nevím, jestli o tom znáš, jmenuje se to Altered. Jestli si o tom slyšel. Myslím, že jsem to někde zaznamenal, ale tím, že je to víceméně mý, tak... Je to od tvůrců Dixitu. Jo, tak to jsem určitě zaznamenal. A právě je to jako revoluční v tom, revoluční, kdo mě možná jako opraví, že není, že každá ta karta má jako QR kód, všechno si naskenuješ do apky, můžeš to prostě řešit jako všechno online. A ta karta jako taková, když si ji naskenuješ, tak už je prostě nemá jako hodnotu. Takže ty si prostě můžeš všechno nechat, oni ti vyloženě, ta firma ti to vtiskne a pošle. Jo, a vypadá to strašně dobře. My to teďka právě budeme i jako u nás. Začínáme s tím a hlavně je tam strašně super, že je to taková moderní TCG, protože tam kombinuješ digitál a vlastně jakoby ten offline svět a všechno prostě to do sebe jako pěkně zapadá, protože třeba i odměny za hraní máš jak digitální, ale i prostě někdo v té herně ti dá prostě ten booster, ten balíček, jako jo. Takže za mě fakt jako skvělý nápad a doufám, že to jako bude dobře fungovat a uchytí se to u nás. Mně se líbilo, jak jsi pojmenoval náš reálný svět jako offline svět. Teď se cítím, že se mnou něco špatně, že v offline světě. Přemýšlel jsem, jak to nazvat a tohle mi skočilo na jazyk, takže. A co Pokémoni?
No, tak to jde úplně mimo mě, no. A Star Wars Unlimited, teď nová TCG hra? Do toho mě lákají, ještě jsem to nehrál, ono je to, kdybych měl teďka vzít ty tři nový, co jsou, což je to Star Wars, je to Lorcana, Star Wars a teďka Alter. Každá je v něčem podobná víceméně, všichni využívají to, že karty si vlastně vykládáš z ruky jakoby do svýma na báze obráceně, takže už je pak nemůžeš použít, ale třeba v Magicu, že jo, musíš mít přímo na to many. Jo, takže něco tam jako kombinují, vždycky máš tam nějaký bojiště. Tě Star Wars, asi je to rozhodně fajn pro lidi, co mají rádi Star Wars. No, jako pro mě tohle brnká na minutu. Ale prý je to fakt jako i herně dobré, právě, takže si myslím, jako, že budoucnost to má určitě dobrou. Jako ty produkty jsou furt pryč, jo, to je prostě tohle a One Piece. Jakože normálně bys nevěřil, One Piece je jako extrémně najetá TCG. To je to anime, že jo? Jo, to je to anime. One Piece of Warrior. No, nevím, jestli je Warrior, ale teďka byl na Netflixu seriál a od krve vychází teďka manginově. Komiks, ano. Jo, takže dobře, jdeme na poslední otázku, kterou ti položím. Okay. Máš nějaké oblíbené pravidlo prvního hráče? No, jako úplně není moje oblíbený, protože vždycky, když s někým hraju v těch našich jako skupinách, tak první hráč jsem já. Protože já jsem ochotný to všem vysvětlit, jak se to hraje. A vždycky, no tak začni a ty nám ukážeš, jako jo. Takže u vás platí pravidlo, když chcete hrát, potřebujete Matěje. První začíná vždycky Matěj. Jo, je to tak. No. Dobrá, tak ti máme náš krátký rozstřel za námi, jak se ti to líbilo? Já doufám, že jsem neřekl nějakou úplnou blbost, ale myslím si, že to bylo já fajn. Já si myslím, že ne. A myslím si, že jsme si to hezky rozjeli. A že jsme nalezení na to popovídat si o Heroesech a o vstupu X-Zonu do deskových her. Tak jo, tak jdem na to. Takže pokračujeme v našem rozhovoru a začneme první otázkou. Většina z nás zná X-Zone jako firmu, která dělá videohry. Je s tím hodně spojená, poslední dobou dělá ty speciální edice a najednou z ničeho nic X-Zone oznamuje, budeme dělat deskovou hru. Kde se vzal tady ten nápad? Hele, tak v X-Zone, jak jsi říkal, celou dobu to, dobu, už to není tak jako úplně, ale poslední dobou už se to všechno mění. Všechno se prostě nějakým způsobem přechází, protože vždycky to byly hry, byly to vždycky primárně hry, ale to už jako nějakou dobu pravdou není, protože doba se vyvíjí, hry prostě už se jako digitalizují, fyzických edic vychází míň a míň. Releaseů velkých her už to prostě není jak dřív, že toho bylo prostě strašně moc a tak. A už jako to přecházíme do toho merče spíš, jo, furt jako hry vždycky jako zůstanou v X-Zone, je to prostě něco, co tady všichni strašně rádi dělají, protože všichni strašně rádi hrajeme hry, no ale rádi prostě hledáme i další jako možnosti. A prostě deskovky v dnešní době jsou prostě něco jako, je to takový, už to nejsou, jak jsme se bavili, prostě nejsou to monopoly, nejsou to ještě nezobce, ale je to prostě něco takového, co jako masivního, velkého a může to být právě i převedení prostě nějaké jako známé značky. A proto jsme si řekli, jako, že bychom to určitě jako mohli zkusit něco takového. Tak Heroesy byly zrovna dobrá příležitost. Takže první volba teda byla... Když budeme dělat deskovku, vidím, všimli jste si, že se budou dělat Heroesové, tak jste si řekli, pojďme udělat Heroesy? Jo, přesně. Tohle se nějakým způsobem řešilo jako uvnitř firmy, s tím, že vlastně hlavní jakoby osoba, kdo jakoby tohle všechno u nás řešil, tak byl Kuba Jandík. Takže kdybych třeba v budoucnu chtěl nějaký jako fakt jako ten víc, jo, víc deep rozhovor se vším jako nějakými těma i pikantnostma okolo toho jednání a tak, tak to bych chtěl určitě jako mohl domluvit, protože on je trošku blíž k tobě než, než já, ale začalo se prostě, bylo, vyšlo jako nějaký info, že to jako bude a začali jsme s nima v roce 2022 jednat právě jako Kuba a kde si vlastně na SNu si myslím tehdy dali nějaký první jako brainstorming, nějaký prostě poznání, jaký budou možnosti, jo, řešili se prostě, jak řešit překlad, jaký budou možnosti, jaká bude cenovka, jo, potom se později oznamoval ten crowdfunding, takže prostě zárodek byl už jako v roce 2022 a byl to trošku jako běh na dlouhou trať, protože i pro nás to vlastně, že jo, je to první věc, úplná novinka, takže naštěstí to zdárně všechno dopadlo. A jak to ve firmě působilo, když najednou někdo řekl, hele, budeme dělat deskové hry a zrovna ještě budeme dělat Heroesy, který tady mají tradici, je to prostě v Evropě a v České republice obzvlášť taková legenda.
Co na to ve firmě říkali? Jo. Teď se pustíme do deskovek. No, vzhledem k tomu, že to byly Heroesy, tak všichni jo, jsou to Heroesy, i když třeba to nebyli jako úplně deskohráči, protože ještě v té době, nevím, jestli jsi jako nějak sledoval X-Zone ještě předtím nebo tak, nebo věděl jsi o nás. Samozřejmě. Já jsem si kupoval spoustu her a právě merchandisingu z X-Zone. Tak to je super, to jsem rád. Ale deskovky tehdy, my jsme jako brali, nebo brali se spíš, já jsem jako tady byl, myslím, tehdy jako ještě tak nějak chvilku, protože jsem dělal ještě vysokou toho. A byly to spíš jako hlavně herní deskovky, jo. A takový ještě, jako neměli jsme to úplně tak jako rozjetý. A vlastně to všechno jako postupem času, právě bych řekl, že ty Heroesy byly jako krásný odrazový můstek s tím, že prostě chceme i víc jako dělat ty deskovky, jo. A nechceme dělat jenom ty herní deskovky. A teď, když se třeba podíváš už jako dneska na tu naši nabídku, tak už prostě si dovolím říct, že asi z těch hlavních titulů, co v poslední době vychází od prostě všech těch jako našich hlavních vydavatelů tady v Česku, tak už jako u nás taky najdeš. A zároveň i se snažíme prostě na YouTube ty deskovky promovat, ukazovat, jo, že prostě je to fakt jako zábavná forma prostě, jak trávit čas. Hele, u vás ta komunita byly převážně ti hráči videoher a teď, když jste oznamovali deskovky, zaznamenali jste na to nějakou zpětnou vazbu od těch hráčů? Já, nebo ty komunity? Já osobně zaznamenal, i osobně dost, protože když tu hru třeba představuji někoho nebo ukazuji, tak je vidět, že přijde dost nedeskohráčů. Jo, jsou to třeba lidi ve středním věku, i kteří prostě vidět, že jako ty deskovky jako nějaké nehráli, ale právě, co je třeba krásný u těch Heroesů, tak oni jako neví jako tu mechaniku, jak to hrát, ale ví, co ta jednotka bude dělat. Jo, takže na nich prostě vidíš, že jsou z toho nadšení, že to propojení minimálně tady u téhle hry, jakože videohra a deskovka, funguje, takže ty ohlasy, aspoň co jako já vím, jsou z většiny prostě pozitivní. Hele, a zrovna Heroesy nejsou úplně přístupná deskovka. Není to prostě nějaká, jako když seš nehráč, jako myslím si, že pro hráče to je úplně v pohodě, ale pro nehráče si myslím, že to je docela... Je to víc heavy. Je to takový to, že skočíš už vyloženě do moře a musíš umět plavat. Jo, to rozhodně souhlasím. Jak se s tím ty hráči popasovávají? Tam je právě výhoda dnešní doby a to videonávody. Jo, to je prostě to největší jako výhoda. Myslím si, že to takhle jako řeší drtivá většina. Jakože vždycky je dobrý si přečíst ty pravidla, ale na YouTube je spousta jako super videonávodů. Za mě jako úplně nejlepší třeba Nitrania. Teď jsem to chtěl zmínit. To prostě jsou nejlepší videonávody. Nejlepší videonávod na Heroesy bych řekl rozhodně. Tímto děkujeme Braňovi. Odvedl opět výtečnou práci jako vždy. Jo. A takže to je prostě podle mě výhoda i dnešní doby, že prostě můžu si to pustit, tam vidím všechny ty body, něco mi není jasný, pustím si to znovu. Jasně. Jo, během hry je to všechno prostě hezky v časování. Takže díky tomuhle myslím, že i nehráči do toho můžou proniknout, protože jestli si nepletu, tak myslím, na Board Game Geeku to má 3,5 z 5. No, je to obtížnější hra, určitě to není prostě vstupní titul a pokud seš nehráč a skočíš ne do Heroesů, tak si myslím, že po tom, co odevřeš pravidla, který si můžeme klidně tady jenom nakouknout, máme hned tady, tak vlastně už jenom samotný setup, který je hned na začátku, krom té hromady komponent, kterou vidíte tady všude a k tomu, tam to hodně, že potřebujete obrovský stůl, tak vlastně tady máte obrázek toho setupu a tady máte celý dvě stránky toho, jak si tu hru máte nachystat. A já upřímně musím říct, že pokud bych nebyl zkušený deskohráč a přinesl tohle domů s tím, že si zahraju Heroesy, tak si myslím, že bych byl docela vykulený. Jo, je potřeba, pokud nejsi deskohráč, být trošku trpělivý člověk a minimálně jako trošku hledat. A nebo se zeptat minimálně o pomoc, pokud jako fakt nemáš tu trpělivost, protože to si myslím, že lidi může odradit. Já myslím, že ten videonávod odvedl velmi dobrou práci. Já jsem si teda pravidla přečet, ale potom, když jsem hrál souboj, tak jsem si ten videonávod ještě, nebo spíš ne sobě, ale ostatním jsem ho pustil, aby věděli, protože tam jsou ty odvetné útoky, aby věděli, co a jak. A i já jsem se tě na jednu schopnost jedné frakce doptával. Jo. Dobře, pojďme dál. Ta hra je od studia Archon. A Archon má takovou minulost spíš jako podprůměrný her. Jo. Nebáli jste se toho?
Tak samozřejmě, že jako nebylo to úplně jako na jistotu, jo, než jsme jakoby se s nima potkali, nebo spíš ten Kuba, já osobně ne, ale mluvím jako za Xom, takže se potkali. A vlastně tam je už jakoby, on je fakt jako zkušený TCG hráč, deskovkář taky, takže prostě, když on řekl, že to bude dobrý, hra Heroes je taky prostě značka, kterou má rád, tak mu jako ve firmě každý věřil, no, že to prostě jako dobrý bude. Takže vlastně vy jste viděli ten prototyp, jo, a na tom jste usoudili, hele, tohle bude velká věc, pojďme do toho. Jo, přesně jak tak to. A naplnilo, předpokládám, že to naplnilo vaše očekávání. Naplnilo, ještě k tomu Archonu, oni jako sice neřekl bych, že úplně jako podprůměrný, řekl bych, že jako, spíš jako průměr. Jo, a jako třeba Wolfenstein, myslím si, že třeba hráči, co mají rádi tu značku, určitě tak jako potěší, ale my, Heroesy podle mě pro Archon jsou jako takový ty dveře do té, k té smetánce. Ale já si taky myslím, že zrovna tady s tou hrou a že přesně měli nějakou tu horší pověst a že teď si otevřeli dveře do takového toho hvězdného klubu a bude se očekávat, co Archon udělá dál. Jo. Já si myslím, že jste to trefili přesně ve správný čas a že jste trefili přesně tu správnou hru a že to všechno vyšlo. Ta hra šla přes kampaň crowdfundingovou. Co to pro vás znamenalo a jak dlouhý byly ty jednání? Jo, tak jak jsem říkal, ty jednání začaly vlastně 2022 a vlastně podpis už nějaké jako smlouvy tam bylo 2023. S tím, že pro nás vlastně bylo kriticky, teď si nejsem jistý, přesně to číslo bylo 300 nebo 500 vlastně českých objednávek během toho kopií během toho crowdfundingu. Takže bylo to pro nás hodně důležité, kdyby vlastně nebyli, tak by čeština nevznikla a my bychom vlastně nebyli distributorem Heroesu u nás. A můžeš říct, kolik se udělalo na těch předobjednávkách v tom crowdfundingu? To já bohužel přesně číslo úplně neznám. Ale předpokládám, že jsme teda překročili 300. Překročilo se úplně bez problému. No a ta kampaň, pro vás to znamenalo určitě spoustu práce a vytvářet spoustu obsahu už jako dopředu, ještě než jste tu hru měli v ruce. Jo, to vlastně tím se i pojí nějaký začátky, nějakého natáčení prostě i u nás na YouTube, kdy jsme začali jakoby znovu prostě ten kanál víc používat. A vlastně to nám přišla právě i první nějaká kopie těch Heroesů v angličtině, když jsem točil první hraní, nějaký unboxing a takový, takže to vlastně myslím bylo ten, no bude to nějak rok, no. Ale a když přišla ta první kopie, anglická, jaký jsi z toho měl pocity, když si to odevíral? No já jsem se jako z začátku trošku obával. Obával jsem se trošku toho, protože ne vždy videoherní předloha do deskovky prostě sedne. Jo, určitě, jo. Jako třeba ten Wolfenstein je přesně ten příklad. No a jelikož mám rád videohry, a ne, právě ještě jako bych řekl o to víc, jakoby jsem kritický k těm deskovkám, protože vím, že to je dobrý a prostě chci, aby to fungovalo i v těch deskovkách, které mám rád. A když jsem to otevíral, tak říkám, tyjo, jako ta krabice vypadá jako ne zas tak velce, ale říkám, tyjo, tady furt je nějaký jako něco tady, tady to je prostě strašně moc. No a pak říkám, tyjo, ještě se otáčím ty karty, protože karty třeba byla jedna věc, kterých jsem se bál, jako ten souboj, říkám, tyjo, tam jsou karty, to bude takový jako mech. Tak vidím, z jedné strany je foilová, říkám, aha, tak u mě tady jako nějak ještě jako přejiště. A ve výsledku je to strašně super, jako jo, i jako nepotřebuju tam ty figurky, jako jo, je to za mě úplně v pohodě. Já si myslím taky, že tady to je úplně v pohodě a že ty karty, že vlastně by mi nedávalo smysl si na ty karty pokládat ty figurky, jo, že ty karty plnějí úplně parádní funkci, přesně ten soupeř vidí, jaký jednotky proti tobě stojí, jaký mají hodnoty, jaký mají speciální schopnosti. Vidíš, jestli je to základní jednotka, což je ta běžná strana, nebo jestli je to ta foilovaná strana, ta vylepšená, protože přesně tady zapracovali tu mechaniku, že buď máš nějakou tu malou skupinku, anebo máš tu tlupu, a když máš tlupu, tak to znamená, že jich je hodně a nejdřív musíš porazit tlupu a pak plus zbydou ještě nějaký zbytky té jednotky. To mi přišlo jako super nápad a moc se mi to líbilo. Stejně tak mě překvapilo, že tam máš i to dobývání, že jako všechno tam jako zachovali v té hře. Ty hlavní prvky tam jsou. Samozřejmě je to jako upravovaný pro tu deskoherní podobu, takže třeba když verbuješ, nemusíš být ve hradě. Ono by to jako nedávalo smysl, protože ty prostě budeš někde odejte a pak budeš prostě několik kor zpátky. Takže ty vlastně změny oproti té videohře tady jsou, ale jsou smysluplný. Jo, tak pro mě největší taková podivnost byla, že vlastně můžeš dobít soupeřovi město. A on pořád může hrát. On to pořád může hrát, jo, a ty nemůžeš v tom jeho městě verbovat.
protože to je prostě, nemůžeš tam využívat jeho budovy, je to jeho město. Ale chápu, proč to z herního hlediska funguje a jak to funguje, protože kdyby to bylo jinak, tak za prvý by si mohl dobít všechny města, mít bambilion jednotek a už nikdo s tebou nic neudělá. A za druhý to trošku pomáhá tomu, že když se ti nedaří a někdo tě dobije, tak pořád máš ještě šanci s tím něco udělat. Hra nekončí prostě pro toho hráče, protože chyba se stát může, že oni udělá špatné rozhodnutí a bylo by blbý, kdybys prostě po dvou hodinách hry najednou, tak nic, no já už jsem tady jako mohl něco trošku jako začít vařit a konec. No hlavně se proti tobě můžou spolčit dva hráči, ale nicméně eliminace hráče tady je a stát se to může vás kompletně vymazat z mapy. Což já jsem si cenil, protože s poslední dobou spousta her jakýmkoliv možným způsobem se snaží zabránit eliminaci hráče. A já si myslím, že to do her prostě patří. Jo, to souhlasím, ale vždycky je dobrý, podle mě, když tam máš v pravidlech nějakou jako skulinku, která ti to jako můžeš si to dobře. Nejseš úplně eliminovaný, ale máš tam nějakou penalizaci. Pokud to chceš hrát v nějaké skupině, která není prostě jako hardcore a chceš si to jako ještě jako nějakým způsobem jako dohrávat. Takže já mám radši, když je na výběr a přizpůsobím se vlastně podle té skupiny, v které zrovna hraju. Hele, a když jste to oznámili, budeme dělat Heroesy, udělala se ta kampaň. Co následovalo potom od té komunity, nebo cítili jste na sociálních sítích nějaký nadšení? Nebo nějaký tlak ze strany? Tlak tam jako určitě byl. Jednak jako byl ten tlak i fakt doufáme, že to bude dobrý. Ale jakože právě ta vybraná částka jako nasvědčovala tomu, že lidi tomu věří. Takže bylo tam hodně třeba i změn. Jo? Byla tam změna právě i v tom městě s těma deskama. Byla tam změna i s deskama těch hrdinů. Určitě tam to ještě bylo víc, tohle je zrovna, co mi napadlo. A tlak tam byl, protože jako u nás minimálně všichni jako Heroesy jako love brand prostě totální. A o to víc jsem rád, že se to jako zdárně podařilo a fakt to jako dobrá hra je. Hele, vy jste museli teda oznámit, že přeložíte, nebo museli jste přeložit i všechny rozšíření, protože ten crowdfunding nabízel spoustu rozšíření plus nějaký ještě bonusový Kickstarter exkluzivní obsah. Tam to bylo, ještě promiň, tam to bylo trošku jinak, protože ono se řešilo tehdy s Archonem, jestli překlad budeme dělat my, protože tam bylo více možností. A nakonec to rozhodnutí padlo tak, že oni si překlad udělají prostě in-house. Takže že to zařídili se všema vlastně mutacema jazyku, takže češtinu vzali prostě s tím a všechny vlastně překlady si řešil Archon sám. Takže X-Zone jako takovej, prostě čistě jsme řešili tu distribuci a vlastně to kdy a jak a co bude. Mě třeba překvapilo, já jsem si nikdy na krabici nevšiml loga X-Zone. Není tam, no. Proč jste tam to logo nedali? Řešilo se to, ale byli tam, to by ti asi řekl víc Kuba, ale asi můžu jako naznačit, prozradit, že ta hra se prodává jako enormně dobře. I u partnerů se prodává dobře, za což jsme fakt jako rádi. A vypadá to, že jako do Vánoc bude vyprodaná. S tím, že budeme chystat reprint. Jasně. A tam už by to logo nejspíš být mělo. No tak to je super, protože podle mě X-Zone se teď začíná cementovat jako další distributor deskových her. A myslím si, že byste to měli dávat najevo. A že jste na to sami hrdí. To rozhodně. Máte novou nebo nový produkt ve svém portfoliu. Tak, když přeskočíme dál, to vydání. To asi byla velká věc. Předpokládám, že přišla hromada palet. To byla, no. Co to pro vás znamenalo, takhle poprvé si vydat svoji vlastní deskovku? Tak já jsem byl tady naštěstí v kanclu, díval jsem se tam na fotky, ale tam toho bylo jako strašně moc. Naštěstí máme velký sklad, nový sklad, zvětšený, takže jako místo nebyl problém. A co jsem tak jako četl, komunikaci, vlastně sklad, obchodní a můj marketing, tak jako by to probíhalo hladce, když to dojelo, protože předtím se nám prostě vyskytly takové komplikace kvůli prostě nějakým situacím ve světě. Se to bohužel prostě zpozdilo, nikdo s tím nemohl nic nadělat, všichni jsme jako byli z toho smutní, že prostě Archon s tím nemůže pohnout, my s tím nemůže pohnout, doprava s tím nemůže pohnout, protože prostě se jako něco děje. Ale naštěstí to došlo i se zpožděním a lidi, teda zákazníci, byli trpělivý a vydrželi si vlastně na to o chvíli díl počkat. No. Bylo to pro vás slavnostní? To takový to zakončení té cesty, je to tady, teď to jdeme posílat?
Bylo to slavnostní, ale zároveň jsme byli samozřejmě i nervózní, jestli teda všechny prostě ty objednávky, jestli fakt o to prostě ten zájem bude. Protože vypadalo, že o ten zájem ne, ale víš, znáš to prostě. Dokud to vyloženě prostě těm lidem nedoručíš, nevidíš tu jejich zpětnou vazbu, že už to prostě mají nějakým způsobem nahraný, tak jako pořád ještě nevíš. Ale naštěstí to pro nás dobře dopadlo. Hele, já ještě se zeptám zpátky k tomu překladu. Všechno teda zařizoval Archon a já nevím, jestli teda k tomu budeš vědět, ale musel se určitě počítat se spoustou pojmů, které už tady byly přeložený, když tu hru, tu počítačovou u nás vydali Ubisoft. Jo. Pracovalo se s tím slovníčkem, co má ta hra? Pracovalo. Pracovalo se s tím, brali to v potaz. Je to všechno zachovaný teda? Bylo mi to takhle sděleno, že s tím počítali, že to takhle řešili. Takže to je skvělá zpráva. Já si myslím, že určitě. Byla věnována velká péče tomu překladu. To rád slyším, to já mám vždycky rád, když se to zachová. Půjdeme na další otázku. Co tam ještě máš? Tak, řekli jsme si, nebo ty jsi zmínil, že té hře se zatím daří. To souhlasím. Předpokládám, že asi předčila vaše očekávání. To rozhodně. Takže... Nebo předčila. My jsme doufali, že to takhle bude. Takže spíš naplnila je asi takový častější. Dobře. Jaký jsou plány do budoucna? Krom toho, že budete dělat reprint, že se dočkáme loga X-Zonu na krabici. Snad. Snad. Plány jsou velký, protože, jak určitě víš, tak vyšlo spousty rozšíření. No a já můžu potvrdit, že i ty rozšíření, ne všechny, ale drtivou většinu mít budeme, protože blíží se další kampaň na Heroesy. Tam budou vlastně tři rozšíření, kde budou Stronghold, Conflux a Cove. Během těchto rozšíření vlastně bude možný i pořídit znovu, co bylo během toho Kickstarteru. A potom po té kampani, což je myslím zhruba v říjnu, všechny tyhle rozšíření půjdou do předprodeje k nám už na X-Zone. Takže vy budete mít jak ty rozšíření z té předchozí kampaně, tak i ty nový? Jo, abych to přesně vyjmenoval, tak budeme mít všechno, kromě Strongholdu. Stronghold je Kickstarter, teď už GameFound i exkluziv. A potom exkluzivní jsou figurky neutrálních jednotek. Takže mělo by to být asi nejspíš ve vlnách. S tím, že první by měla být Inferno, pak by tam měl být Rampart, a poslední je Fortress. To je 100% bude první vlna. Další, co jsou, tak jsou figurky k Coreboxu. Takže k těm třem. A pak tam je plakáty a artbooky. A tam si nejsme jistí, jestli to se stihne všechno v té první vlně. A nebo tam bude nějaký časový vlastně rozdíl zhruba jako pár měsíců. Dobře, a kdybychom se teda těch rozšíření, té první vlny rozšíření, mohli dočkat v Čechách? Já si myslím, že by to mělo být příští rok na jaře. Ty brďo, tak to už je blízko. No, pojďme ještě zpátky k těm rozšířením si říct jednu věc. Jedno z těch rozšíření je jiný bojový plán. Je to ten hexový, který všichni znají. Ten OG, ano. Takže to je to rozšíření, který přijde hned v té první vlně na tom jaře? Jo, přesně tak. A řekneš nám něco málo k tomu rozšíření s tím bojovým plánem? Určitě. Určitě je to prostě fakt ta největší možná podoba těch videoherních Heroesů, co se týče boje. Protože budete tam mít dva herní režimy, kde první vlastně budete řešit rychlé eventy, budete si budovat jako tu svoji armádu. A potom se jako utkáte prostě v tom epickém boji, a nebo rovnou pro hráče, kteří jsou nedočkaví, můžeš prostě přijít na ten boj. Takže tohle je vlastně další, který by mělo být až nejspíš v té pozdější vlně s těma figurkama a artbookem a plakátem. Kromě toho ještě budeme samozřejmě se snažit dostat i ty tři, co budou teďka. Jasně. Co budou teďka vycházet, ale to je až jako... To dva budoucnosti zatím. Ale budeme se o to snažit. No tak to je výborný, to jsou skvělý zprávy. Pojďme dál ještě od chvilku na chvilku, nebo na chvilku od Heroesů. Vlezli jste do tohohle nového teritoria, máte s tím docela velký plány. Já myslím, že za rok tady bude Heroesů ne jedna krabice, ale třeba pět. A už to bude taková sbírka, jako měl ten Zaklínač Starý svět, jo. který ti zabere pomalu dvě poličky v Kalaxu, tak takhle budou mít lidi Heroesy v Kalaxu. Má X-Zone ambice vydávat další deskové hry krom Heroesů? Určitě bychom chtěli.
Určitě bychom chtěli vydávat, ale nemyslím si, že to bude v nějakým obrovském měřítku, protože prostě ten náš záběr, jak vidíš, je fakt jako široký. Vidím, vidím. Jakože snažíme se prostě hlavně ty popkulturní věci, prostě všechno, furt jako máme ty hry, jo, máme hlavně ten merch, ty hudbu děláme, prostě vinily a deskovky jsou prostě další věc, kterou tam chceme přidat a nechceme to dělat prostě na prostě kvantitu, ale na kvalitu. Jistě. Takže já si myslím jako aspoň doufám, že prostě budeme ty deskovky dělat, ale v menším jako množství, ale o to prostě se snažit přivést zajímavější tituly. V menším množství znamená třeba ročně kolik titulů? Můj osobní pohled, doufám, že někdo nebude hubovat, ale já si myslím, že třeba 2-3 hry by jako za ten rok mohl být jako reálný. Jo? Záleží prostě i od velikosti. Jo, jestli to bude prostě něco masivního, tak tam jakože bude reálně míň, ale jestli to bude třeba prostě nějaká jako menší třeba karetka nebo tak, tak tam by se samozřejmě dalo už pak bavit o víc. Ale to všechno uvidíme, jak říkám, je to pro nás jako něco novýho. Určitě. Je to něco, co se nám líbí a určitě budeme jako prozkoumávat další možnosti. Dobře, takže tohle už máte nějak promyšlený. Máte už nějaký tituly v hledáčku nebo probíhají už nějaký jednání? Jednání zatím s nikým jako nemáme, zatím řešíme Archon, ale už se jako pomaličku každý jako tak začínáme jako sondovat, co by mohlo být. Chystáme se na Špíl. Takže pojedete na Essen, bude výprava. Pojedeme na Essen a uvidíme, no, co nám tam padne do oka. Takže je dost dobře možný, že se něco ukuchtí tam a bude pak nějaký velký oznámení. Uvidíme. Takže zatím nemůžu nic říkat, prozrazovat. Uvidíme, jak to dopadne, jestli třeba tam, nebo až někdy později, kdo ví. Hele, Mindok teď oznámil Slay the Spire, deskovou hru. Bylo to něco, co jste měli v hledáčku? My jako firma asi úplně všichni bych řekl, že o tom nevěděli, ale já jelikož nejvíc jako asi tady k tomu tíhnu, tak samozřejmě jsem rád, že to bude v češtině, ale pro mě to bylo něco, co bych jako rád viděl i u nás. No. Já se nedivím. Mindok oznámil, že bude dělat i tu deluxe verzi. Takže za mě jsou to obrovské očekávání. Já jsem Slay the Spire hrál. Ty asi taky? Jo, hrál, no. Supergiant Games mají spoustu skvělých her. Mají. Třeba Hades, nebo Hades 2, nebo pak, co oni to měli, takovou tu hru s tím zvláštním sportem. Bylo taky zajímavý. Jo, teďka se vybavím. Ale Hades je boží, no. Toho mám hraného a těším se na release dvojky, no. Já si vždycky rád počkám, až to vyjde z toho accessu a dostanu jako finální plnou hru, otestovanou. Jo, Slay the Spire je boží. Docela jsem jakoby čekal, že víc jako wow u lidí. Zatím jako jo, pozitivní, ale někde jsem jako četl i proč bych si to jako měl koupit, když to mám i můžu na tom, ale je tam jako hlavně velký rozdíl, jako hraješ to koup ve více lidech. Přesně jako, tak, je to takže já si myslím, že tam je jako obrovský jako tahák, ale a podíváš se na Board Game Week, kolik to tam má 8-8, jako 2,5 tisíce hodnocení, to jako bych řekl, že jako je dost co lidí. Velmi hodnocení. Jenom se ještě zeptám. Chystáte nebo chcete dělat vyloženě hry, co mají něco, nebo deskové hry, co mají něco společného s videohrama, nebo se vydáte klidně i když vás uchvátí nějaký mechanismus, nebo jak nějaká hra funguje, tak čistě prostě jenom proto, že vás ta hra baví, tak vydáte i hru, která nemá s ničím takovým nic společného. Jakože safe spot je podle mě víc jako jít tou cestou videoher, ale rozhodně bych nechtěl na to takhle cílit já osobně. Myslím si, že by mělo být prostě nějaká jako nějaký vyvážení mezi tímhle a pokud ta hra bude tematicky zajímavá, bude prostě dávat smysl, protože, jak říkám, nejsou to u nás jenom hry, už se to fakt jako táhne i jenom tématama, jo. Takže bych to viděl i, že to budou i nehry. Každý rok jsou nějaký deskoherní akce. Vy zatím máte teda jenom jednu hru, ale hned tady v Brně se konají na podzim od Planety Her, tady bude Brnohraní. Budete tam mít nějakou výpravu? Já myslím, že je tam, tam kolegyně domluvila, že se tam chystá. Takže bude možnost si koupit Heroesy na místě a nechat se je naučit? Nechat se je naučit určitě, jestli tam budeme mít i stánek, popravdě úplně nevím, ale dával by to smysl. Dával by to určitě smysl. Takže pokud si budete chtít zahrát Heroesy, určitě se stavte na Brnohraní, kluci a dívky z X-Zone vám to tam vysvětlí. A třeba co na prodejnách X-Zone, je možnost si to nechat třeba aspoň trošku nějak částečně, jestli ten nemusí poradit? U nás v Brně, jelikož hrajeme TCG, máme prostě hernu pro 40-50 lidí,
tak je možnost se určitě jako domluvit a přijít se na zahrát. Máme v plánu, kromě těch eventů TCG nebo Warhammer hraní nebo barvení, co u nás taky děláme, tak i začít třeba jednou, dvakrát měsíčně si dát jako deskoherní večer. S tím, že budou tam nějaký hry od nás, může se třeba dohnit z hru někdo, kdo bude chtít, ale ty hry od nás budou tam prostě lidi, kteří je umí vysvětlit. Prostě přijdeš, sedneš si, vysvětlí ti to, zahraješ si, jdeš na spokojený dom. A bude možnost si tam třeba vyzkoušet s váma dopředu už nějaký ty rozšíření Heroesů? Myslím si, že eventy na to budeme mít. Určitě nejdřív budeme mít nějaký představovací videa a potom uděláme určitě nějaký hraní. Tak to jsou skvělý zprávy. Já si myslím, že už jsme si řekli úplně všechno a že budeme moc ukončit náš rozhovor. Jestli teda ty ještě nechceš čistě o něčem, co by ti třeba trápilo nebo tížilo, nebo o čem bys si chtěl popovídat, co bys si chtěl ještě zmínit. Jo, já si myslím, že jsi mě úplně vyspovídal se vším. Myslím si, že co se týče rozšíření, tak jsem všechny zmínil. Děkuji, že jsi mě doplnil o to battle rozšíření. Já si myslím, že to je takový neočekávanější. Já si, jako ideální podle mě je, že pokud jsi nenašel tu svoji frakci, protože ještě jedna věc, jo, mi teďka napadá, když říkáš, tak ta hra má nespočet módů. Můžeš hrát solo, můžeš hrát co-op, můžeš hrát kompetitivně. To, jak můžeš hrát, se ještě rozšíří i s tím rozšířením, protože krom toho, každý vlastně tohle rozšíření bude mít ty figurky pro ty jednotky, pak tam budeš mít ty svoje hrdiny a vlastně v pravidlech ti přibude nová kampaň na ten daný, na tu danou frakci. No, ale to sebou nese i vlastně další možnost hraní a to je mod Aliance. Protože ve modu Aliance hraješ 2 na 2. Takže vlastně budeš hrát maximální možný počtu hráčů 4, což doteď nešlo, protože v kóru máš jakoby 3 frakce. V pravidlech už je to naznačený, jo. Ale píšou tam, že potřebuješ rozšíření, přesně. Který zatím není. Ještě jedna věc, co mě zajímá. Zatím jsou jenom 3 frakce. Kdy se dočkáme dalších? Dalších, jak ve smyslu, jak myslíš? Já bych chtěl víc frakcí. Ještě víc frakcí, tak teďka ti bude běžet kampaň na další 3. A jestli budou ještě nějaký další vznikat, kdo ví, protože teďka budeme mít, vlastně byla oznámená nový díl Heroesu, takže jestli tam třeba něco přidají a pak vznikne další prostě crowdfunding, další frakce. Ale takže zároveň budoucna další 3 frakce budou. Budou minimálně, měli bychom se snažit zařídit ten Conflux, Cove a Stronghold. A to ještě budeme se snažit zařídit. A jestli bude vznikat ještě další nad rámec toho, co už teďka víme, to už je víceméně pak na vývojářích nové hry, jestli třeba něco oznámí moderech, anebo i právě komunita si myslím, že tady dobře funguje, protože může vlastně, když pokud vymyslí něco, co bude jakoby v loru Heroesu a dávat smysl, tak si myslím, že určitě se bude dát o něčem takovým i jednat. Každopádně myslím si, že už v tuhle chvíli je těch frakcí strašně moc a jakože vybere si každý. Ale a ještě teda jedna věc, ten box s těma figurkama, jak to bude veliký? A máš nějaký přibližný odhad, kolik to bude stát? Většinou plast je drahý. Ceny ještě nevíme, to je věc, která se teprve bude projednávat, takže k tomu bohužel nic říct nemůžu. Co se týče velikosti těch krabic, tak na Kickstarteru si mohl mít vlastně Big Box, kde si jako všechno do toho zbalil a teďka budeš mít Big Box vlastně na ty další, takže budeš mít dva Big Boxy. Ale myslím si, že ten rozměr je podobný tady tenhle z tomu Core Boxu. Tak ono to dává smysl, ono těch jednotek není za stolik. Není za stolik, no přesně. Máš tam kolik, myslím, máš 3 bronzový, 2 stříbrný, 2 zlatý, no nějak tak. Takže ke každé krát 3. Já si myslím, že tady tam ta krabice je v podě. Ale ty miniatury jsou povedený. Jsou hezký. Mají i texturovaný podstavce, což je za mě věc, která jsem rád, že už bývá jakoby standardem. Protože když třeba vidím od Simonu, že jako dají oni vždycky měli prostě nejkrásnější figurky. Ale teďka mám pocit, že to jako... Oni totiž jenom novou metodu. No. Novou metodu tisku, takže ne každému to sedlo. No, jakože, jako jo, furt to mám rád, ale už nejsou prostě podle mě to nejlepší, co bylo. Jako teďka za mě nejvíc top je asi Awakened Realms. Prostě jako produkční stránka jejich deskovek je prostě nejlepší. Já třeba jsem nedávno backoval Grim Coven
a na to se fakt jako těším, protože jednak tematicky, připomínám, evakuje mi to docela Bloodborne. Já jsem to chtěl říct, že mě to evakuje Bloodborne. A Bloodborne mám rád, takže jsem rád, že... Ne, já nejsem totiž ten typ, jakože, hele, to něco kopíruje, já jako mám rád, že prostě víc, dejte mi toho víc, je to dobrý, chci toho víc, takže tak, no. No hele, jedna z těch velkých her, co se chystá, tak je Elden Ring, deskovej. Jo. Je to něco, co by třeba X-Zone do budoucna mohl vydat? Bude to teda víc hardcore titul? Bude to víc hardcore titul, to je od Steamforge Games, že? Myslím. Nedokážu říct tuhle chvíli asi. Jako bylo by to určitě krásný, protože prostě Elden Ring je něco, co neskutečně způsobem teďka žije. U nás prostě artbooky na to, jo, a všech prostě jedou neskutečně. Hra jako taková nedávno i vyšlo rozšíření, Shadow of the Erdtree. Jako Souls Universum je něco, co prostě si udělal vlastní žánr. A teďka prostě většina to jako se snaží se kopírovat. Ten Elden Ring vypadá zajímavě, co mě osobně vlastně třeba tehdy odradil, abych to beknul. Je tam strašně moc obsahu, ale je to strašně moc rozděleného obsahu. A já, to je přesně to, co jsem ti říkal, já nedokážu mít něco, když nemám prostě víceméně všechno. Takže buď si to pásnu, což jsem tady prostě udělal, protože tady bych se pak dostával jako na astronomické částky, ale jsem si řekl, že uvidím, třeba to někdo bude postupem času vydávat. No proto jsem si říkal, že by to třeba dávalo smysl pro X-Zone, že by to mohlo přijít první základní krabice, no. Pak jedno rozšíření, pak druhý rozšíření. Uvidíme, třeba jo. A ještě jedna otázka, na kterou nesmím zapomenout. X-Zone dělá často takový speciální edice her. Můžeme očekávat, že budete dělat speciální edice deskových her? Je to věc, kterou jako bych si dokázal představit, že bychom udělali. A když o tom tak mluvíš, tak ani nemám nějakou napadu, že by někdo jako dělal vyloženě. No právě, že to nikdo nedělá. Nedělá, no. No, je to rozhodně jako nějakou věc, kterou bychom jako tak nějak prodiskutovat, nějaký brainstorming by mohl padnout. Protože tohle je věc, která nás hodně baví. Prostě udělat si to podle sebe a dotáhnout to prostě do jako co možná jako maximálně lepší jako kvality a produkce. No. Vy teda k Heroesům, když si objednáte na X-Zone, tak tím dáváte neoprenový podtácky? Myslím, že dávali Mexikový. Už. Že už tam byl, že už se vyprodali, že jich bylo omezenosti. A myslím ale, že budeme možná ještě dodělávat. Ale to nejsem si úplně 100% jistý. Každopádně s další vlnou budou další dárky, jako určitě nepřijdete jako lepšího hráči vnímeč. Nějaký malý vypimpení už tady máte, takže já bych si dokázal představit, že jak přijde rozšíření, tak to, že bude nějaký X-Zone komplet Heroesů speciální edice. Hele, zní to fajn, určitě je to věc, kterou jakože budeme moc prodiskutovat a určitě budeme prostě chtít něco hráčům a hráčkám dát, protože rádi prostě vymýšlíme něco navíc, aby to nebylo prostě na tady máte hru, tady prostě máte ještě něco od nás, co vám třeba udělá radost. Já jsem se na to ptal, protože mi to přijde, že to je takový signifikantní pro X-Zone, tady ty speciální edice a že vlastně byste byli asi první, kdo něco takového dělá s deskovkama. A že by to ostatní nutilo objednávat u vás? Uvidíme, co si budoucnost pro nás připraví. Každopádně jsem rád za Heroesy a doufám, že prostě u nás v těch deskových bude víc. Hele, tak já ti děkuju za rozhovor. Já děkuju, že jsi dorazil. Je super, že jsme si tady o tom mohli popovídat. Ty plány jsou teda veliký. Budu hrozně zvědavý na to, jak dopadne ten Spiel Essen a doufám, že pak přijde nějaký oznámení. Klidně znova přijedu a mohli bychom tady udělat nějaký oznámení rovnou s gameplayem. Hele, rozhodně, když něco bude, můžeme se domluvit a můžeme to nějak odprezentovat. Dobrá, tak jo, hele, tak za mě to bude všechno. Snad se vám rozhovor líbil, určitě nám dejte vědět do komentářů a Matěj se s vámi rozloučí. Já moc děkuju, že jste se dívali, nezapomeňte dát like, odběr a komentář, jak tady říkal David. Ještě jednou moc díky, že jsi dojel a mějte se hezky zase u dalšího videa. Čau. Čau.